Jack Sparrow, teda kapitán Jack Sparrow. Legendární pirát ze Sedmi moří, notorický podvodník a kapitán Černé perly. Jak se ale k perle dostal? A jaký byl jeho život? V prvním díle pirátských životů se podíváme na jeho mládí a na honbu za mečem Hernána Cortéze. Jack se narodil na pirátské lodi během tajfunu neznámé ženě a Edwardu Teagueovi. Jméno dostal po svém strýci. Vyrůstal v zátoce vraků v nejistotě, jestli je jeho otec opravdu jeho otec. Mluvil o něm jako o muži, který by mohl být otcem. I přes toho ale respektoval, protože ho několikrát zachránil, například když mu málem uřízli ruku nebo ho téměř prodali do otroctví. Předpokládalo se také, že se stejně jako otec stane kapitánem. Odtud pravděpodobně pochází jeho potřeba oslovování kapitán Jack Sparrow. V mládí se plavil jako pomocník například na lodi Kolduina Borise Palachnika nebo na lodi Troubadour svého otce, se kterou navštívil i Singapur. Počase ho začal život s jeho otcem a zejména s otravnou babičkou štvát. Poté, co si přečetl v pirátském kodexu o svobodě, odjel na obchodní lodi do Tortugy. Jackovi zbylo velice málo věcí a ty mu také ukradli. Jack zase náhodou ukradl kapitánu Torrencovi vak, ve kterém byla pochva Cortézova meče. Když se od barmanky Arabely Smithové dozvěděl, že pochva ukazuje polohu meče, rozhodl se, že ho najde. Arabela ho dovedla k opuštěné lodi Barnacle, tam však Jack prohrál souboj a musel odjet za bouře, kterou vyvolal kapitán Torrance. Brzo začal Jack schánět posádku a kromě Fitzwilliama Daltona III., kterého potkal po souboji s Torrancem, naverboval ještě Tumena a Jeana Malior. Jean později do posádky dosadil svoji kočku Constance Malior, která bývala jeho sestrou, než ji Tia Dalma proměnila. S posádkou a lodí se Jack vydal hledat Cortézův meč. Cestou museli čelit kapitánu Torrencovi, Jack se však naučil, že když se podsáká vodou z jeho klobouku, tak na něj nebude působit síla jeho blesků. Později tvrdil, že tento trik naučil právě mladého Bennyho neboli Benjamina Franklina. Dál potkali mořské pany, ale u nich už takové štěstí neměli, protože jejich zpěv se stal většině posádky osudným. Jack ale jejich zpěvu odolal, protože jediné, po čem opravdu toužil, byla svoboda. Pokračoval tedy v hledání meče, který nakonec našel v majetku Leftfoot Louisena Isla Fortuna. S mečem a pochvou přednesl zaříkávadlo a odemkl plnou moc meče. S ní se ale zmotnil duch Hernána Cortéze, který ho začal učit, jak s mečem zacházet. Jack se ale bál, že se chce Cortés zmocnit meče pro sebe, a tak se vydal hledat oko Stone Eyed sama. Oko mu dala Tia Dalma a připomněla mu, že ho jeho nebezpečný přítel stále sleduje. Jack se vrátil ke Cortézovi a odemkl oko, čímž uvolnil ducha Montezucomi, který Cortéze porazil. Meč se nakonec rozhodl dát Tia Dalmě, protože si uvědomil, že je v něm až moc síly. Se svou posádkou se vypravil do Yucatán Peninsuly, místa, kde bydlel Tumen. Díky za zhlédnutí tohohle videa, pokud se vám líbilo, dejte like, odběr a uvidíme se u dalšího videa, třeba u dalšího dílu života Jacka Sparrowa. Kapiš to?